Ty jíš koláč jako? No, proč bych jako nemohla? Neříkala jsi, že chceš zhubnout náhodou? Vždyť to je plný cukru. Potom akorát přibereš. No ale přece, když chci zhubnout, tak se nemusím zdávat svých oblíbených věcí a být živá jenom na salátu. Všechno je to o množství a o tom být v nějakém rozumném kalorickém deficitu. Cože? Jaký kalorický deficit? Kalorický deficit je stav, kdy přijímáme méně energie, než kolik jí vydáme a naše tělo pak začne přirozeně hubnout. Ovšem žádná snaha o redukci nebo jakoukoliv změnu naší tělesné kompozice by neměla vést k tomu, že radikálně omezíme náš příjem. Komentování jídelníčků a zhledu druhých může mít negativní dopad na jejich vztah k jídlu a k sobě samým. Takovéto komentáře, byť myšleny dobře, mohou vést k posílení nátlaku, který na sebe klademe a tím k rozvoji určitých úzkostí, pocitů viny a nespokojenosti se sebou samým. Každý jsme individuál, máme odlišné potřeby, zkušenosti, hodnoty a odlišný způsob stravování. To je potřeba ve společnosti respektovat a tím utvářet bezpečný prostor pro všechny k vytvoření jejich vlastního zdravého přístupu k sobě samým a k jídlu.